Dobré ráno, vítám vás u nového videa. Dneska to bude zase vlog a začínám hnedka takhle snídaní. Včera jsem dělala buchtu ze zbytků a hnedka vám ukážu, jak vypadá. Už jsme ji teda i dost snědli, jak včera, tak přítel teda i dneska ráno. Já jsem to dělala právě ke snídaní. Velice krásně to voní. A je to teda buchta z banánů, politá čokoládou a nahoře jsou drcený lískový oříšky. No a kdybyste chtěli vidět recept, tak jsem ho točila na Instagram, kam bych chtěla teďko natáčet víc takových rychlejch receptů, protože i já sama to mám ráda, že se to tam dá snadno dohledat. A je to takový rychlý na koukání. Takže jestli mě ještě nesledujete na Instagramu, mrkněte dolů do popisku videa, tam je napsaný můj Instagram. A strašně bych si přála dostat se konečně přes těch 700 něco sledujících a chtěla bych mít konečně 800, takže jestli mi v tom chcete pomoct, tak prosím začněte mě tam sledovat, ať se mi to konečně splní. A nezapomeňte mě určitě odebírat i tady na YouTube a dát dole like, tak hnedka to řeknu takhle na začátku, protože vždycky, když na to upozorním, tak pak to je znát na tom videu. A pro mě to je samozřejmě nejlepší odměna. No, takže já si jdu dát tady kousek výborného banánového koláče. Sdělala jsem tam banány, které byly už hodně zralý, potom zbytek mlíka, zbytek jogurtu a další zbytky, takže jestli vás to zajímá, mrkněte na Instagram v tu dobu, co vychází tohle video, tak už to tam je online. Kdyby na vás ten koláč působil, že musí být hrozně suchý, tak není, protože on, jak je právě s těma rozmačkanýma banánama a s jogurtem, tak je výborný, vláčný, takže vůbec se toho nemusíte bát. No a já už přestanu kecat a jdu snídat, protože mám opravdu hlad. Skočila jsem na zahrádku, zalejt to tam a málce jsem rovnou vzala listy pampelišek, který miluje, takže ta si teď tady šmákne na snídaňku, viď? No to je dobrota. To je dobrota, viď? Přitom taková blbost, či jo? Tak jo, tak já ji nechám v klidu papat a jdu něco dělat. Dneska si společně uděláme oběd ze zbytků. Já jsem si říkala, že by to mohlo být zase fajn po dlouhý době, protože jste měli hodně rádi videa Nevyhazuj, spotřebuj. Tohle sice nebude video Nevyhazuj, spotřebuj, ale zahrneme si to do vlogu a já velmi ráda spotřebovávám právě různé zbytky. No a dneska jsem si říkala, že vůbec nevím, co bych si dala k obědu. Ale máme doma brambory, které už jsou opravdu potřeba sdělat. Stejně tak i jarní cibulka a tahle petržel. Tak jsem si říkala, co bych tak z toho mohla udělat. No a napadlo mě, že bych si mohla udělat takovej bramborový salát. A abych tam měla víc bílkovin, tak budu přidávat čočku, která je taky potřeba sdělat. Pro víc bílkovin přidám i vajíčko a bude to taková jakoby obdoba vánočního salátu. Samozřejmě to bude jiný, ale tu pointu to má podobnou. Potřebuju sdělat tady i úplně ovadlý jarní cibulky, poslední šalotku, poslední rajče. A protože nemám doma okurky, tak použiju to, co mám doma. Proto to je jídlo ze zbytků, že jo? Takže já využiju tyhle kyselý kukuřičky místo kyselých okurek a zálivku budu dělat ze zakysaný smetany, z hořtice, z pepře a ze soli. Na ten oběd se teda velmi těším, protože mám moc ráda saláty a ráda takhle zkouším nějaký dobroty ze zbytků a myslím si, že i výbornou chuť tam zahraje právě ta nasekaná petržel, která tomu dodá takový hezký aroma a šmrnc, takže jdeme na to. Jako první jsem si dala vařit brambory do osolené vody, stejně tak i čočku a vajíčka. Nechala jsem brambory chvilku vychladnout a oloupala jsem si je a stejně tak i vajíčka. A čočku mám taky uvařenou, takže teď už zbývá to jenom nakrájet a smíchat. No tady máme výsledek ještě bez zálivky a tady už jsem si oddělila porci, dala jsem si tam i zálivku. Takhle to sice nevypadá až tak moc vábně, ale opravdu to hodně připomíná ten klasický, výborný vánoční salát. A už jsem na to úplně zbíhají sliny, takže poslouchejte. Jako bych slyšela vánoční salát, takže jdu si to sníst, ale tenhle je ve zdravější formě. Takže já si jdu sníst, už mám na to velkou chuť. Jsem vám chtěla ukázat balíček, ze kterého jsem měla opravdu radost. A to je tahle taštička od značky Kneipp, se kterýma jsme se dohodli na barterový spolupráci. Tady samozřejmě koninka, když slyší tašku. Já ti pak dám, jo?
No a ukážu vám, co jsem v té taštičce našla. Našla jsem tam hlavně sprchový gely, ukážu vám tady zatím 3 druhy a zbytek vám potom ukážu v červnu, až budou v prodeji. A tohle je úplně boží sprcháč, je teda s levandulovou vůní. Ten jsem si upřímně z těchto 3 vůní zamilovala úplně nejvíc. A jak jsem se s ním včera mila, tak tady trošku vyteklo a úplně božsky mi to celou dobu vonilo na stole. Takže opravdu, jestli milujete vůni levandule, tak to vyzkoušejte. Za mě je ten sprcháč skvělej právě na večer, na relaxaci, jak tady píšou, protože ta levandule krásně uklidní. A navíc vydrží opravdu dlouho vonit z pokožky, takže to je za mě fakt pecka. Tohle je sprcháč, který si myslím, že bude úplně skvělej na horký letní dny, protože má velmi osvěžující takovou citrusovou vůni. Já mám s nějakýma sprcháčema problém, že mi to třeba voní trošku jako jar, ale tohle nevoní. Naopak, to voní opravdu velmi tak přírodně, jemně a opravdu hodně svěže. A myslím si, že taky velký oblíbenec na léto bude tenhle Goodbye Stress, který je teda s mátou, tuším, a s rozmarínem, jo, tady to i píšou. A opět, jak už teda napovídá právě ta máta a rozmarín, jedná se o velice svěží vůni, která je taková lehce chladivá, takže myslím si právě, že na léto to bude pecka. Ještě mám pak pro vás na ukázku 2 sprcháče, jak jsem říkala, ukážu vám je až někde v dalším videu, až bude červen. Ale ještě jsem vám chtěla ukázat, ani jsem nevěděla, že Knipe dělá takhle zabarvený balzámky na rty. Já jsem teda už měla od Knipe balzámy na rty, ale tyhle zabarvený jsem opravdu ještě neviděla. Moc se mi líbí, jak je tady ukázaný ten odstín na těch rtech. Takhle na tom kartonu to vypadá fakt moc pěkně. A tohle by měla být, koukám, Natural Dark Nude. Tak zkusíme si ji na ruku za chviličku. Jako druhej jsem dostala balzám na rty s vůní máty. Tak to opět si myslím, že bude skvělý na léto. Koukám, že je v tom i aloe vera, takže rozhodně ráda vyzkouším. Já jsem měla právě takovejhle podobný balzám na rty s fialovým víčkem. Už si nepamatuju úplně, jaká to byla vůně. Nicméně tenhle zelený jsem ještě neměla. Takže vyzkouším, no a my si společně ještě ukážeme tenhle odstín. Takhle vám můžu ukázat i balení, jaký má balzámek. Barva teda vypadá hezky. Uvidíme, jak moc bude výrazná po nakreslení na ruku. No já jsem si vás tady položila, abychom si to vyzkoušeli spolu takhle, takže jdu na to. No teda, za mě perfektní barva teda. To jsem ani nečekala podle toho odstínu takhle v té rtěnce jsem čekala, že to bude trošku tmavší, právě jsem se bála, aby to nebylo moc tmavý, ale když to vidím takhle na ruce, tak ten odstín je teda opravdu krásný. Já nevím, jestli to je dostatečně vidět, jestli se to moc jako neleskne, takhle možná to vidím nejlíp na tom display, takhle. Tak takhle to asi vidíte nejlíp. Ale krásný, teda takový přirozený odstín. Taky jsem se bála, že půjde hodně do oranžova, ale nevypadá, že jde do oranžova. Nebo možná úplně lehonce. No, za mě teda paráda. Tak ještě vyzkouším na rtech a jsem zvědavá. Tak to bude asi novej oblíbený parťák do kabelky. No a mezi tím, co já vám tady ukazuju svůj balíček, tak se mi tady capí Koninka zase. Jak jinak, že jo? Že jo, Koninko, jak jinak. No já vám ještě odpoledne pak ukážu balíček z doktora Maxe, co jsem si objednávala opravdu jen takových pár drobnůstek, ale potřebovala jsem si to objednat. A čekám ještě balíčky z Vinted, tak doufám, že mi dneska přijdou. Jednu věc teda, co jsem si objednala, takový košilový šaty, to už se mi pere. Ale ještě čekám 2 nějaký balíčky a pak ještě jeden, teda kosmetický, na který se taky hodně těším. Takže jsem zvědavá. Takže si to pak spolu taky otevřeme, takže dneska tady bude dost takových unboxingů, si myslím. Ale to máte rádi, já taky ostatně na to ráda koukám, i si to ráda natáčím, takže už se těším. No nic, já jsem tady, jak vidíte, v domácím a jdu se vrhnout zatím do úklidu. Krásné dobré ráno, dneska máme čtvrtek a já jsem teď pár dní nenatáčela. Nicméně za poslední dny se mi tady nakupily věci z Vinted, který bych vám chtěla ukázat. Po delší době jsem si tam zase naobjednala pár kousků a začala jsem s tím, že jsem tam schánila černou dlouhou vestu, kterou bych mohla nosit třeba k legínám a k nějakému topu.
Takže kvůli tý jsem tam primárně začala hledat. Pak se mi tam nabídla nějaká doprava zdarma, tak jsem toho využila a objednala jsem si teda nakonec víc věcí. Jednu věc mám ještě na cestě, ale až přijde, tak vám ji taky ukážu. Doufám, že na to nezapomenu. A jako první jsem si tam vybrala od značky Esmara takovouhle dlouhou černou vestičku. Je to prostě obyčejná černá vesta. Doufám, že tam je něco vidět. Koukám, že to furt rozostřuje kvůli té černé barvě, která má takovýhle ty límce, nebo jak se tomu říká, nevím, cípy. A já ji plánuju, teď to je úplně rozostřený, já ji plánuju nosit takhle seplou páskem, aby to hezky zvýraznilo pas. A myslím si, že bude právě skvělá, jak jsem říkala, když se budu chtít dát třeba nějaký legíny, kozačky a mít překrytej zadek, takže to bude úplně úžasný kousek. A kvůli tomu jsem tam právě objednávala. Druhou věc, kterou jsem schánila, tak byly šaty s dlouhým rukávem, jednobarevný, který by měly pásek ve prostřed. Mám tady tyhle zmuchlaný, protože jsem je akorát dosušila, tak vám je chci ukázat. Jsou původně ze Sinsay a vlastně mají dlouhý rukáv, takhle jenom kapsu, jsou na knoflíčky a mají i vázání v pase. Takže úplně přesně to, co jsem chtěla, můžu vám ukázat takhle i zblízka, jsou nezničený, v takový šedý barvě, takže za mě úplná paráda a pecka a moc se těším, až je vynosím. Ještě bych vám mohla pro zajímavost říct, kolik mě ty věci stály, takže jdu se na to mrknout. Tak ta dlouhá černá vesta mě stála 119 korun a košilový šaty 90 korun. Takže je fantastický. Teď tady mám set věcí za 371 korun, akorát bílý šaty, který jsem tam objednávala, tak se mi teď bohužel perou v pračce. Takže ty vám neukážu, ale ukážu vám ten zbytek. Kromě šatů jsem se tam objednala černou sukni, protože to byla opět věc, kterou jsem nutně scháněla. Obyčejnou černou sukni, jelikož tu, kterou jsem měla, už byla v hrozném stavu a musela jsem ji vyhodit, protože měla dvě takové dírky na sobě, už se fakt nedala nosit, ale byla moje hrozně oblíbená, takže jsem ji v podstatě vynosila až do roztrhání. No, vybrala jsem si obyčejnou takhle černou sukni s takovýma čárkama v pase na gumu, takže jednoduchý, krásný, určitě využívám. Užiju. Typ sukně, na který jsem už dlouho koukala, byl takhle s takovým zipem uprostřed. Moc se mi to líbí, jak je to jednoduchý a zároveň to hezky obzvláštní outfit. A našla jsem tam právě u paní, u které jsem si objednávala tuhle sukni, tak takovouhle, nevím, jak se jmenuje ten materiál, semiš možná, takovouhle semišovou, jestli to říkám dobře, se zlatým zipem. To je super, že je zlatý, protože já nosím zlatý doplňky. A krásná, takhle do pasu, vypadá úžasně, už jsem ji měla na sobě a k nějakému jednoduchému bílému tílku úplně jako dělaná. Je to teda takhle minisukně zase, ale fakt parádní. A paní tam měla ještě v nabídce tyhle termopunčochy, takže ty jsem si tam vzala taky, byly úplně nový, možná jenom třeba jednou vyzkoušený nebo okouknutý. A jsou teda v tmavě modrý barvě, což já nenosím, ale vzala jsem si je na zimu, protože nevím jak vy, ale my tady na severu máme docela zimu a já teda pod džíny nosím normálně v zimě, v těch nejhorších zimách, legíny. A když chci třeba něco tenčího, abych tam nemusela rvát ty legíny na to, tak proto jsem si právě vybrala tyhle termopunčochy. Zkusím to, jak to bude fungovat a doufám, že to zahřeje úplně stejně a nebudu muset mít na sobě narvanou takovou vrstvu. Pak jsem si tam vybrala jeden kousek na doma, který už jsem taky velice dlouho schánila. A to je obyčejná dlouhá vestička, ale která by neměla právě rukávy. Scháněla jsem podzadek nebo i delší. A chtěla jsem jí právě na takový ty chvíle, kdy vám je chladno, ale není to třeba úplně jako na dlouhý rukáv, ale chcete mít jako nějak zahřátý záda. Já jsem teda úplně už jak důchodce v uvozovkách, protože já prostě potřebuji mít zakrytý záda a jakmile mi táhne na záda, tak jsem úplně jako beznadějná. Takže pro mě tady ty crop topy a všechno, ono to vypadá krásně, ale pro mě to jako není. Já občas si vezmu jako tričko, že mi koukají záda, ale to je fakt výjimečně, jinak prostě jsem zahlená jako důchodce. Takže tady mám svoji důchodcovskou vestičku
No, musím se tomu smát, protože po té třicítce já to opravdu, je to u mě, teda konkrétně, je to pocitově strašně znát úplně jako na všem. Takže se tomu musím smát, že po třicítce už jsem takovej v uvozovkách trošku důchodce. No to je, no o tom zase někdy jindy. Ale ulovila jsem si tam krásnou vestu, má takovou šedo, bílo, béžovou barvu a je dlouhá, dlouhá, dlouhá. Má takhle i kapsy tady někde, tady. Takže super. A přesně to jsem scháněla bez rukávů. Úžasný to bude. A možná ji vynosím i někam ven, ale mám ji primárně na doma. A vesta mě vyšla i s poštou na 80 korun. Pak tady mám set dvou produktů, které mě vyšly na 240 korun, tuším. Myslím, že jo, 240 nebo 250 i s poštou. Říkám vám teda ceny i s poštou, doufám, že jsem se nesekla, ale myslím, že ne. A co jsem taky dlouho scháněla, akorát se mi za to nechtělo dávat ty velké peníze v obchodě, tak je vestička opět, která má takovýhle příjemný kožíšek vevnitř. Je to fakt strašně příjemný nádotek. Těším se, až to unosím. A má takovouhle jakoby koženku, nebo jak to říct, zvenčí. Vybrala jsem si v béžové barvě. Myslím, že i k tomuhle mám na sobě černý džíny a bílý tričko, by vypadala moc hezky. A má teda kapsičky. Za mě vypadá moc krásně a opět si myslím, že to bude skvělý kousek na podzim nebo na zimu, na zahřátí. A právě k té vestě jsem se podívala, co tam paní ještě nabízí a občas tak jako rychle ještě mrknu, i když jako neberu nějaký blbosti, ale fakt, když tam je něco, co scháním, tak si to ještě přihodím, abych ušetřila zase za dopravu, abych nemusela stokrát prostě pro balíky a tak. No a paní tam měla zrovna vystavený rolák a já už jsem vám říkala, že miluju roláky. A ještě taková poznámka, ano, nakupuju si věci na zimu a na podzim už teď. Já to dělám i klasicky v obchodech, protože nemám ráda nakupovat v sezóně, protože je to prostě předražený zbytečně a prostě ráda si takhle něco koupím mimo sezónu ve slevě. Hlavně jsem ráda na tu sezónu už připravená, nerada pak scháním na poslední chvíli něco, takže i proto to tady mám. A vybrala jsem si teda rolák. Hrozně mě překvapilo, že má takhle obrovský právě ten rolák na krk, protože to miluju, když to má takhle obří a krásně to zahřeje krk a nemusím si brát už šátek. A je to obyčejný, šedivý roláček, normálně dlouhý rukáv, svetr a vypadá krásně. Má tady akorát někde vytaženou niť, ale jinak nádhera. Takže těším se, až ho na podzim unosím. A tohle mě teda stálo dohromady s tou poštou 240 korun. Tohle jsou teda takové moje nákupy z Vinted, zase úlovky, co jsem tam za poslední dobu udělala a jsem z nich teda fakt nadšená. Nakoupila jsem si tam krásné věci za pár korun a všechno mi přišlo přesně tak, jak bylo popsané, takže z toho mám radost. A ještě jsem vám chtěla říct, že jsem si tam objednala zimní bundu a to jsem jako riskla si objednat takovou šedivo stříbrnou, takovou jako metalickou. Byla tam za pár korun, normálně tyhle bundy jsem viděla třeba za 15 stovek a tam byla nějak kolem 230 korun nebo něco takového. Takže jsem fakt zvědavá, jak bude vypadat. A doufám, že mi bude sedět. Takže těším se na to, až mi přijde. A očekávám ji, že by mi měla přijít snad zítra, což je pátek, anebo pak příští týden v pondělí uvidíme, jak to stihnou. A moc se na to těším, takže vám ji pak ukážu, když nezapomenu. A dost kecání, já si jdu dát tady ty věci všechny do pračky, co ještě nejsou vyprané. Ty vyprané, co jsem stáhla ze sušáku, tak si dám do skříně a ještě vám možná na sobě teda ukážu tu černou vestičku. No, já jsem úplně vlastně zapomněla, že si tady v chodbě, tady je strašný bordel, na to nekoukejte, ale je tady bordel, protože já jsem se rozhodla si tady natřít takovou starou skřínku a že ji ještě budu dál využívat, takže mám tady ověšený ruce těma věcma, co jsem vám chtěla na sobě ukázat, ale neukážu vám to, protože prostě tady natírám skříň a úplně jsem na to zapomněla, suším to tady, aby se o to neotírala kočka a Málka, když to je ještě mokrý, takže nic no, takže jestli ten vlog ještě bude pokračovat dál, tak vám to ukážu nějaký jiný den na sobě. A jestli ne, tak vám to ukážu pak někdy v dalším vlogu, až se vzpomenu, no. Takže mrzí mě to, ale bohužel.
Ale když už jsem tady, tak vám aspoň ukážu tu skřínku. Byla to skřínka úplně jako totálně na vyhození a já si ráda jako takhle zrenovuju nějaký nábytek. To zatím vypadá natřený, není to nějak jako úplně úžasně do detailu udělaný. Je to jenom přetřený, aby to prostě bylo bílý a ladilo mi to s interiérem. Ještě si možná koupím tyhle úchytky a vyměním za nějaký zlatý. To ještě o tom přemýšlím. Ale prostě přetřela jsem to takhle celý. Jak říkám, byla to skřínka na vyhození. Myslím si, že po natření vypadá o 100% líp, než vypadala předtím. A jsem ráda, že budu mít další takhle odkládací prostor. Tady tu stranu jsem natírala jenom jednou, protože to nebude vůbec vidět. A jsem ráda, že aspoň budu mít takhle další prostor pro nějaký věci. Takže to vám aspoň takhle ještě můžu nečekaně úplně teda ukázat. Ještě vám tady ukážu takový zdravotní okýnko, protože minule jsem vám říkala, že jsem si kupovala ten China Lymphu. Je to konkrétně tenhle. A i přesto, že teda voněl moc hezky, nebo voní moc hezky, tak fakt mi nechutná. Ale piju ho pravidelně každý den. Doufám, že mě opravdu pročistí ten lymfatický systém, ale já teda vypiju sebe větší hnusy. Mně nevadí pít prostě věci, co lidem nechutnají. Různý prostě kapky, třeba nebo syrupy, nebo i čaje, co prostě nejsou dobrý. Mně to fakt nevadí. Ale tohle, to mě tak extrémně nechutná a mám takovou nechuť to vždycky pít, že si říkám, jestli to vůbec jako bude mít dobrý účinek na mě, když mám k tomu takový jako negativní postoj, že mi to jako nechutná a fakt se do toho musím nutit, ale piju to teda pravidelně, no a dopiju to, ale doufám, že bude účinný, protože chuťově mi fakt nesednul vůbec. No nicméně koupila jsem si na lymfatický systém ještě u doktora Maxe tenhle čaj a ten obsahuje, já vám hnedka ukážu, co, jestli to najdu přes ten display, tady to uvidíte, a má tam skořicovou kůru a opravdu je výborný. Tenhle mi zase chutná extra hodně, ten bych pila klidně jenom tak, takže doplňuju to ještě o tenhle čaj. A zrovna jsem měla na svém wishlistu, že bych si chtěla pořídit tenhle Lympho Green někdy do budoucna, ale nechtěla jsem ho upřímně kupovat úplně za plnou cenu. A teďkon někdo dával na Instagram, že má slevový kód 15% a ještě dopravu zdarma. No takže jsem toho využila samozřejmě a vzala jsem si ho, takže ještě k těm čajíkům používám na pročištění lymfy tohle. Je to teda, nebo mělo by to být, co jsem četla, nějaký přírodní bylinej, přírodní bylný tobolky, tak, abych se vyžvejkla, teď se to snažím otevřít, bych vám ukázala, jak vypadají. Takže takhle a už to teda poctivě teďkon jim. No a já, když jsem to objednávala, tak jsem se ptala přítele, jestli něco nechce přihodit, tady si něco ještě vybral a já jsem si k tomu ještě vlastně přihodila datlový syrup v biokvalitě. Ten jsem chtěla na doslazování třeba jogurtu, teď pořád si dávám ten čekankovej a chtěla jsem do jogurtu teda změnu, jinak ten čekankovej používám dál velice ráda do čajů a tak. Ale chtěla jsem nějaký datlový, ale chtěla jsem právě v biokvalitě, takže vybrala jsem si tenhle. A super, že na to byla teda ta sleva. No přítel si tam vybral bombóny, nějaký bylinkový, takhle koukám je s medem, s různýma bylinama, takže bombónky. A vzal si tam taky dva doplňky stravy, teď vám úplně neřeknu, na co přesně jsou. Jo, když tady to píšou, koukám imunita, výkon. A pak si tady vybral, to taky už teda jí teda poctivě, tady ještě nějaký stimulant, nevím, na co to přesně je, můžeme kouknout. Dodává tělu energii a podporuje svalový tonus, takže takhle, takže takový dva vitamíny se tam vybral, bylinkový, taky teda teďkon bere, takže to jsem vám chtěla ukázat ještě takovou jako rychlo objednávku, kterou jsme dělali, tohle teda mám motinu, to mám z toho Maxe, to jsem jenom tak pro info vám chtěla ukázat, takže jsem zvědavá na ten datlový syrup, no a na účinky toho lymfogreenu. Tak uvidíme. Doufám, že to bude stát za to. Mám tady ještě rychlý nákup z Kauflandu a z DMK, takže vám to ukážu. Byla jsem jenom pro takových pár drobností. Takže mám tady dvakrát mletý maso, měli krásnou rukolu a vzala jsem ještě dvě bio avokáda, protože byly v akci. Potom tady mám papriky, banány a mléčné řezy byly taky v akci a chtěla jsem vyzkoušet i tyhle s tou meruňkou nebo broskví, takže to jsem viděla, že mají v Německu, tak jsem ráda, že jsou i tady.
Dál jsem si vzala řecký jogurty čokoládový s 0% tuku, ty jsou výborný, opět v akci, tak jsem si vzala do zásoby, pak jenom tyčinky do uší a v akci byly taky tyhle kytl šťávy, takže mám jednu mátovou a jednu jahodovou. Pak, co mám moc ráda, tak jsou tyhle čočkový chipsy paprikový. Mají o 40% méně tuku a jsou fakt chuťově výborný. No a dál tady mám už jenom brambory, okurky, banány, ty už jsem asi ukazovala. A ještě tady mám rychlo nákup z DMka. Docházel nám přípravek na mytí nádobí a já beru ráda tenhle Feel Eco, který je i na ovoce a zeleninu. Potom věc, na kterou jsem čekala snad půl roku, než ji naskladně, nebo čtvrt roku, tak je tahle pěna, protože ona se ukázala v DMku a hnedka prostě zmizela, byla beznadějně vyprodaná, no a teď ji tam konečně měli. Byla jsem se jen tak jako ze srandy podívat, už jsem tam byla asi 10krát, no a tentokrát tam byl plnej narvaný regál, takže konečně ji vyzkouším. Byla za 40 a primárně jsem tam šla pro hořký čokolády, takže tady mám 70% a 72%. Konínce jsem zkusila vzít po dlouhý době nějakou takhle kapsičku. Tady mám past na potravinový moly a na šatní moly. To dávám pro jistotu do skříně. A vzala jsem ještě nějakou limitku, myslím, takhle těch vlhčených ubrousků. To se doma nestratí. Příteli jsem vybrala zelený jasmínový čaj. A mají tam teď na limitovanou edici těchto bonbónů s aronií. Vzala i to teda fakt limitka, takže kdybyste chtěli, tak si pro ně skočte, jsou bez cukru. A vzala jsem jedny sobě a jedny mamce, protože má aronii ráda, tak by zkoušíme. Takže to jsou takovýhle jenom rychlo doplňující nákupy. Já vás tady zdravím ještě o pár dnů déle, je zrovna ráno, ještě nejsem vůbec namhlovaná ani učesaná, ale chtěla jsem vám ještě na závěr vlogu dát tu slibovanou bundu, jak jsem říkala, že jsem si objednávala z Vinted. A na to, že já mám vždycky problém vybrat si zimní bundu a chodím třeba do, já nevím, 10 obchodů, kde zkouším velikosti a různý střihy, aby mi něco sedlo. Tak teď jsem si zkusila prostě objednat jen tak bundu, která se mi líbila z Vinted a sedí mi naprosto skvěle. Takže vám to jdu ukázat, nevím, jestli úplně uvidíte tu barvičku, kterou má, protože tady to hází docela tmavě. Ale je to taková krásná metalická šedá, ale je to taková hezky metalická, že to nějak extrémně neřve. Fakt to vypadá nádherně za mě. A úplně krásně má řešený takhle i rukávy, zakončený takovou koženkou. Moc se mi líbí i kapsičky. Jsou tady takhle dvě opět s tou koženkou. Má to i, takhle vám ukážu, krásný cvočky. A je zúžená v pase. Koninko, zatrhneš mi to, běž dolů. Je takhle hezky zúžená v pase. Nemám ji teď pozapínanou. A je dlouhá pod zadek, což jsem chtěla. Takže za mě úplně perfektní bunda, má i kapucu, která se dá odepnout. Takže, já vám to ještě ukážu, takhle. Takže jsem absolutně nadšená, dá se zapnout až nahoru ke krku. A vypadá prostě úplně úžasně. A vypadá, jako by byla normálně na mě šitá. Teď ten spodek vypadá jako hrozně velký, koukám na tom videu, ale až se k tomu pak oblíknu, tak to bude vypadat, až to pozapínám, hlavně nemám to pozapínaný, tak to bude vypadat moc pěkně. A velice se těším, až ji teda v zimě vynosím, je strašně příjemná, už jsem si ji vyprala. A teď poputuje do skříně čekat na zimu, ne, že bych se na zimu těšila, protože před chvilkou byla, ale jsem nadšená, protože, jak říkám, vždycky je to strašný problém najít zimní bundu a teď na první pokus ještě byla levná, stála mě nějak do 300, tuším, a krásná, zánovní, sedí mi perfektně, barva perfektní, je pod zadek, takže naprosto skvělej kup. Já vám tu barvičku zkusím ukázat takhle, když jsem to dala na zem proti světlu, takhle možná to uvidíte nejlíp. Opravdu krásná metalická barva, ale není to jako zase přehnaný, že by to byla taková ta extrémně lesklá, to jsem právě nechtěla, jsem chtěla přesně takovouhle jako jemně
jemně metalickou, aby to nebylo nic prostě křičícího. Koní, zatrháš mi to, běž dolů, prosím tě. Takže za mě opravdu spokojenost je nádherná a fakt se hrozně těším, až ji teda v zimě unosím. No a tímhle vstupem a ukázkou bundičky se s váma i rozloučím. Chtěla jsem vám to ještě jenom doukázat. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát prosím palec nahoru a odebírat můj kanál. No a já se těším u příštího vlogu, takže ahoj!